Já samozřejmě vždycky boju za to, aby měli seniori důstojný život ve stáří. My jsme hlasovali pro navýšení důchodu v minulých letech. Stejně tak jsme předkládali pozměňovací návrhy, které navíc ještě mohly navýšit ty důchody některým osobám, které mají nedostatečné důchody. Předložili jsme například návrh na rozšíření vyloučené doby, který bohužel koalice smetla, když jsme se na tom shodli na komisi, který by řešil problematiku nízkých důchodů u osob pečujících o děti. Ale samozřejmě teď konc ještě neznáme přesně ty čísla a bojím se, že pokud teď budeme mluvit o té fixní částce na valorizaci, kolik má být přesně, tak pak může dojít k paradoxní situaci, která by mohla vytvořit takovou, řekněme, kauzu DPH na pivo, kdy bychom mohli mít dva stejně staré seniory. Jeden z nich by mohl odejít do důchodu například v prosinci tohoto roku, jeden v lednu, v únoru příštího roku, toho druhého už by se valorizace netýkala. A paradoxně senior, který by měl odpracováno více, tak by potom dostal nižší důchod. Takže téhleté situace se chceme vyvarovat a samozřejmě o těch číslech bychom se měli bavit, až budeme znát přesná data. My sami už chceme teďko předložit k tomu zmíněnému zákonu návrh, který by měl pozitivně motivovat lidi, kteří se rozhodnou dobrovolně při práci v důchodu pracovat, tak aby se ten jejich dodatečný důchod zvyšoval adekvátně, protože dnes máme koeficient žádná 0,4%, který činí návratnost zhruba 70 let pro ty seniory, kteří samozřejmě 70 let asi v důchodu nebudou. Stejně tak ty prognózy vychází z toho, pokud nedojde k výrazné změně. Podpora rodičovství a výchovy dětí. Pokud by se samozřejmě začalo více dětí budoucích daňových poplatníků, tak se může výrazně zmírnit ten problém. To je samozřejmě myslíte si, že podporou rodičovství finančně demotivovat lidi skutečně k tomu, aby měli třeba více dětí? Já si to myslím, že ano. A stejně tak je to i podpora inovací, zvyšování produktivity práce, tedy podpora investic k tomu, aby opravdu ten výkon a to HDP rostlo mnohem rychleji, než je to podle těch prognóz. To všechno může pomoci k tomu, aby ty budoucí deficity byly nižší. Stejně tak snižování nákladů státního rozpočtu. Digitalizace a automatizace procesů může výrazně snížit náklady na státní rozpočet. Zvýšit nezaměstnanost možná? To doufám, že ne, protože i to přináší nové pracovní místa, která právě budou potřeba obsadit.